Čau lidi! Prdíte! Kapni. Tady Komu je... to říkáš? Majitel, Tady je... Tady je Gamer zase. A máme Kamere, tu... tak to ti možná. Si nestáhnu to GTAčko. Ach jo. A máme tu Dark Achy, nebo Dark Ashi spíš. A on dneska sám postaví obří víru a uděláme prohlídku, pokud to stihnu, když natáčíme jenom 10 minut a já ho budu jenom takhle točit, tak můžeš stavět. Ups, to bylo Napiš moc. lomeno undo. No tak to udělej takhle, to je jedno. Tak. Aha, uno. Jsou trochu lagí. Ne. Možná mě neuslyšíte, a to je jedno. Prohlídku Ježiši, to je blbě zrušit. Prohlídku uděláme v příštím díle. Teďka to hlavně postavíme. Ježiš, to nejde zrušit. Tak to normálně dej pryčem. Normálně to Jak? znič. No rukou prostě. Ježiš, to bude trvat hodinu. Ale víš co, tak to udělej i na tamté straně, to je jedno. Dobrá, tak to bude trochu, jakože nějaká, no. Dobrá. No stejně to je jak reálný. Snižej zatím, počkej, já tě označím jak. OK, bude to rozdělené na party, protože to bude fakt největší vila, kterou jsme kdy postavili. Jo, to bude. Jinak on je spolumajitel, já jsem hlavní admin. Já táčím. Za sebou Spidera. Mně to nevadí. Tak ho odbiju, no. Počkej. Tak ho odbiju. Koho? Spider by ho. No, takže tak. Hej, kdo si prde, tak je borec. To si kolikrát jsem borec. Tak kdo si usede pořádně jenom je kráku je borec. Tak to už nedám. Ale jo, dáš. Ne. A Ryder, a ty? Nedám. Já bych to udělal, ale vy se bojíme. Počkej, to nevychytím. Hej, tak to hoď za hlavu, tam ta stěna bude trochu tlustší. Jo, dobrá. To nevypadá ani špatně, mně přijde. Pořád ti točím. A pořád smrdíš. Počkej, ty už si instaluješ GTAčko, já ti ten WinRAR klidně pošlu. Po archiv spíš. Jsou lagy. Dobrý. Tak. Dobrý, a teďka se vrhneš na střechu. A z čeho uděláš střechu, to je na tobě? Počkej, já si jenom zkouknu na něco. Ups, to jsem nechtěl. Hej, z toho bych si dal udělat zahrada, to není vůbec špatný. Jo, tak to bude trošku kratší, nevám. Nevám, no, tak... O jeden blok. No tak to nemusí být tak velký. Já. Tady je květičko a zahrada. A to mi kráku, přímo. Jo. To jsem nechtěl. 35. Hej, víte, že já jsem díkou dneska ve škole rozbil hubu. Tak to jsi borec. No, nakonec. Jsi baráda, no. Tak počkat. Tak 30, něco potřebuje jinýho. A co, Gabere, ty jsi taky dneska díkomu rozbil? Ne. Já nejdu do školy, oni mají školu v přírodě, já nejdu, mám volno. Co to je za blok? Já ho nevidím. Jsem buglej. Ne, nejseš buglej, to nevidím ani já. Aha, tak to nic. Tak to se vidí, tohle je Blackcraft, nemá ještě moc slotů. A ty vám teďka ukazovat nebudu, má pár, tak já. Termíčka, co je sedm? To jsou klitky. Moria. No ale zahradu budem dělat až potom, teďka dodělat hlavně tu víru. Jo. Tak teďka střechu, přejdeme na střechu. Jo, počkej, jenom tady... Co je 22 zas? Jo, to se nám hodí, lapisovi. Jo, to je dobrý nápad. Tak, teď se můžete lidi koukat na střechu. Dobrý.
Tam ten Wow, spider. mi to počune samo. Sak. Dobrý, už. Tak, ty kráso, tak to bude velký, hej. Tak na to dejte like, protože to bude hodně velký. To budu točit takhle ze vzduchu, jo? Jo. No, tak to vypadá úplně úžasně, takže to... Tak když. A navíc víš, jak jsou tam ty tlustý stěny? No. No, tak mě napadlo, že bychom tam udělali tu koupelnu, že jo? Protože já umím udělat úplně moderní sprchu. Dobrá. S pistonem a na to je potřeba hodně bloků. Tak, fakt, co to dělám. A to se právě že hodí, takže bude nám pak skvělý. Dobrá. Děláme to pomocí Word Editu, protože když jsme to dělali ručně, tak je to pěkně v háji, protože by to určitě trvalo hodně dlouho. Jo. Bude to rozdělené na party, hned po tomhle to začnu uploadovat, tady to. A vlastně hnedka budeme točit další díl. Tak. To trvá. To nesnáším. Ty to chceš udělat tak pěkný, hej. Jo? To celkem ujde. Takže to bude vila, ve které bude několik pokojů a uděláme... No tak řekni. Veciček. Jo. A budou tam několik pokojů a jako chceš udělat podlahu. To si vymyslíš sám. No tak je to jedno, tak třeba... Já už vím, jakou. Počkat. Hned ji udělám. Nemusíš, mě bychom měli spíš dočítat ten jako strop, no, to je jedno. Víš, to je hned, ježíš. To je hned. S tou novou. S tou novou? 5. Dřevo. Jo, dřevěnou, to je dobrý. Bedrokovou. Ne, to je lepší. Ne, dej tam dřevo, nebo jak chceš. Jo, dřevěnou, dobrý. Vypadá víc cool. Počkat. Tyjo, ty s tím Word Editem teda umíš. Vystává hodně kostiček, musím říct. Já vím, já jsem zvyklý. A Radek, majitel nám na to dá tu desku. Možná. Nedám. Kóda. Někdo rozgrifuje, ne? Kurňa, to jsem nechtěl. Má být 22. Tak to je 22. Bán. Mám pořád defaultní skin, kvůli tomu, že mě byl nemají internet. Fuj, to nesnáším. Pořádně natáčím. Já vím. Op. Trochu. Já se těším na zítřek, to mám volno. Sakra, sobota. Ne, zítra je pátek. Jo, zítra je pátek. Ale já aspoň mám 4 hodiny. Hej, ty máš pičáku. A v úterý máš 5, ne? My máme v úterý 4 hodiny plus tělocvik. No takže ten tělák Já si mám v úterý nepočítá. 4 a v pátek taky 4. Cože? Já mám v pondělí, úterý, středa, čtvrtek. Mám 5 hodin a v pátek mám 4. Já mám zase v úterý 4. A pak ještě tělák, jenže ten se nepočítá, takže 3. Aha. Jenom jednou, víš. Enderman tady byl na někoho nasranej. Jsem je tady, no. Takže like pro Endermana. Takový like pro Endermana a takový tam animace, jak Enderman píchá nikoho, ne? Tak, dodělání vily bude za chvilku. A my něco uděláme v offscreenu a pak to natočíme, jo. Takže lidi,